první zápas amatérském boxu. Boxovat se bude ve váze do 63 kg. Jsou to dámy, 3 kola po 3 minutách. Druhou modrého pozvu Anetu Janečkovou. A pod vedením Dana Táborského, pětinásobného mistra České republiky, reprezentanta, účastníka evropských her a mistrovství světa, přichází Aneta Janečková, modrý rok, the blue color. Její soupeřkou v rohu červené bude Charlotte Novotná. Poprosil bych Pavla Hinka k boxerskému ringu. A přichází Charlotte Novotná v barvách Kutil Gymu, což je mateřský klub Ládi Kutila, už podle názvu všichni asi tuší a vědí, jinak Láďa Kutil je jeden z hlavních organizátorů společně s Pavlem Toušem tradičního galaveča Heroes Gate. A v ringu jako stezky na celým večerem budou provádět dámy z Goldfingeru, takže potlesky pro hostesky Goldfingers, které tady budou nejen před zápasech, ale i na hlavní kartě. A jsme jen několik málo okamžiků od prvního předzápasu na Heroes Gate 24. Klasický box, dámy Aneta Janečková, Charlotte Novotná. Get ready, box! Vrátím, ještě vrátím.
Pojď. Závěr, podobný sám závěr, vyskoč. Vyběhni, udělej závěr. A Ringo známil konec prvního kola, dámy a pánové, jedno technické hlášení, protože někdo z vás se nezaparkoval tak, jak má. Takže prosím pěkně, ač je mi to líto, tak musím nahlásit Mercedes Esko černá, SPZ 4AU 1945. Mercedes S černá 4AU 1945. Škoda Kodiaq modrá 4SR 6509 a BMW 7 černá 7AP 9919. Tyto vozidla prosím řidiče, aby přeparkovali, protože brání ve výjezdu. Díky moc. Takže Mercedes S-ko černá, Škoda Kodiaq modrá, BMW 7 černá, SPZ-ky, tím vás tady nechci zdržovat, takže každý, kdo má toto vozidlo, tak se radši bude přesvědčit, jestli náhodou nezaparkoval někde, třeba ve Vltavě. Díky. Coach is out, sekundanti z ringu. Get ready for the second round. A ringu leader je Colobox. Zavíráme to, pojď.
Time! Sekundanti z ringu, dámy, poslední kolo. A ring volný, box! Thank you.
Ano, krásně. Výborně, výborně. Výborně. Dobra, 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 tři. Tak na závěr, pojď, pojď. Vrátí. Půjdete, po penu se děláme závěr, pojď, po penu se, penu se, ještě. Pojď, výborně, jo. A gong známil konec tohoto prvního předzápasu na Heroes Gate. To je takový první zápas na rozehřátí. Díky za potlesk pro dámy. Není to jednoduché, to byla Aneta Janečková, Charlotte Novotná. Uvidíme, jak to viděli bodoví rozhodčí. Jinak jsme viděli, že dámě v rohu červeném tam měl nějaký problém s kontaktními čočkami. Předpokládám tak, jinak pro příště prosím pěkně nesundávat rukavici, protože to okamžitě znamenalo jinde konec zápasu, ano? Takže jakmile sundá z rukavice, tak je konec. Poprosím o výsledek. A máme tady výsledek, dámy do středu, 2-1 na body vítězí dáma v rohu červeném. Charlotte Novotná skutil Jimu, potlesky pro Anetu Janečkovou. A to byly dámy váze do 63 kg.